Dámy a pánové, kovbojové a kovbojky, vítejte u show, která je tak žhavá, že už tady začalo konečně jaro, tak máme minus 10, to je paráda. Tak jsem se těšil ven. A hajá. Znáš to? To je Uncle Roger. A ten furt smaží rejži, furt všechny hodnotí, jak smaží rejži. Tak taky usmažíme rejži, zkoušíme to. Třeba na nás zareaguje Uncle Roger. Má 5 milionů odběratelů, to by nám mohlo přinést třeba 12 nových odběratelů. Co myslíte? Co myslíte? A když na nás nezareaguje, no tak co? Tak co? Tak co? Tak co? Tak co? Hajá. Hajá, hajá, Uncle Roger. Hajá. Hajá, tak jdeme na tu smaženou rejži. Jako první si samozřejmě připravíš rejži. Já mám rád basmáty, mám tady basmáty. To jsem si uvařil dopředu a nechám to vystydnout pěkně. Pak potřebuješ vajíčka, mám tady tři, podle toho, kolik budeš dělat porcí prostě. Česnek, chili. Měl bych být zelený, ale bohužel neměli, takže mám jenom červený. Pak mám šalotku, jarní cibulku, tu budu dávat až potom nahoru. A samozřejmě nejdůležitější věc, kterou mě naučil Uncle Roger, je glutamát sodmý. No a hodně důležitý ingredience, kachní sádlo a sambal olek. Ten si můžeš vyrobit, anebo si ho koupit. Tak, chili. Ne, že tam budeš dávat chili, tu paní, co je účastnice profesionální reality show, co je teďka trosečník. Je mi líto, že je trosečník. Chci být věrná sama sobě a vlastně strategii, kterou mám v životě, tak mám i tady. Doufám, že příště bude v prostřenu. Tak chili tam musíme dát hodně. Jak říká Uncle Roger, hodně chili, hodně chili. Tak pořádně voleje, protože si vypálit tu pánev, jo? Hajá! Hajá! Utři to, dělej. Fuj, to kouří, ty nemůžeš zapálit oheň. Teď použijeme kachní sádlo. A jako první tam jde zelenina. Jede nám to. Je dobře. Když máš wok, můžeš házet. Já tu tím, když hodím, tak si zlomím páteř. Můžeme dát vajíčka. Normálně nalej na to. Ne. Tak tu rejži studenou si musíme hezky rozbít, aby jsme ji neměli v kuse. Dám tam lžičku sojovky. A teď na řadu přichází sambal olek, to je pálivý, jo? Ale když to chceš mít prostě dobrý, tak si to tam dej. Tak to dobrý. Tak lžíci. A teď, hajá! Uncle Roger, vole, tajný glutamát, já vůbec nevím, jak to chutná. A mělo by to být takový doslaná a zvýrazní to chuť samozřejmě. On dává hodně, tak dáme taky hodně. Tak, teďka to hezky osmažíme tu rejži a za chvilku si tam dáme jarní cibulku. Teď, kdybychom měli wok, tak s tím házíme. Honzíne, pojď mi s tím házet, prosím tě. Jo, vem to a... Au. No, au, no. Teďka tam dáme tu jarní cibulku. Krtku můžeš. Už se nám to chytá tady trošku, tak. No a můžeš přinést talíř a jdeme servírovat. Tady to už nemusíte smažit, jo? Tak, voní to krásně. A jak říká Uncle Roger? Hajá, vždycky lžící. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Těšíš se? Těším, hodně. Já smaženou rejži vždycky žral, když jsem dělal v hypermarketu, tak jsem, protože jsem neměl moc peněz, tak to je levný jídlo. Ty chili papričky jsou výrazný. Ani to nemusí masový. Ne. Přátelé, rychlý jídlo. Česnek, výborný v tom. Víš, co mám rád, takovou tu majonézovou sriráču. To bych si na to dal. Přátelé, povolený doping, já tohle úplně miluju. To je sriráča, která je s majonézou. To je úplně bombička. Jenom na svoji půlku, jo? Jo. Teď to bude. Za to dám asi Uncle Roger dal hate, ale... No jo, ale to máš ke studia, jo to. No to jo. To se mělo zapéct. Ne, to se na to dáváš nakonec takhle. Jak by řekl Hemingway? No. Já mám takhle seděl na té vestu. A doma nic. Ve špajzu nic. V lednici nic. Jenom rejže, vejce. Trošku zeleniny. Říkám, co já si udělám? A koukám ven a můj nahý
indonéský zahradník zrovna střílel keře. Říkám, Indonésie, to bych si mohl udělat nějakou smaženou rýži. A zatímco jemu se tam bimbal v tom keři, tak já jsem začal smažit rýži. A trvalo to přesně 17 jeho bimbnutí, než jsem já tu rýži usmažil. A potom, když jsem měl usmaženou, tak jsem si takhle krásně navnal žící. A říkám, i z hovna byč uděláš. A totálně jsem se najet. No a on klepá na okno, ten zahradník, a říká, neměl bys to i pro mě? Tam. Tahni do prdela. No přátelé, je to výborný, vy víte, co máte dělat. Samozřejmě dejte tady odběr, dejte like, podívejte se na všechny moje sociální sítě, ať jste mými přáteli, víte potom, jako co já dělám i ve svém soukromí samozřejmě. Přijďte do bystra, mějte se krásně, dělejte si smaženou rýži, stojí to za to. Teď mám kilo glutamátu, jak si budu dělat každý den. Dobrou chuť. Krtku vyjde si vyklu a pojď. A Karle je v pohodě, po tohle humáčka. Tohle humáčka je v klidu, už jsem zkušenosti od Petra, jako z toho bučku.